Když se podíváme na paralelní pasáž, která upřesňuje to též do Lukáše 4, 38-39, říká se tam, postal a odešel ze synagogy do Šimonova domu, Šimonova tchyně byla soužena silnou horečkou, i prosili ho za ní, postavil se nad ní, porozil horečce a ta je opustila. Mnoho kazatelů říká, protože to byl zlý duch, pohrozil, ale nedotkl se. A když se podíváme do Matouše 8, tak vidíme, že se dotkl a pak ta horečka ji opustila. A taky se můžeme podívat do Lukáše 13, 11 až 13, tam je další jasný příklad. Byla tam žena, která byla stížena nemocí už 18 let, angličtině duchem nemoci. Byla úplně cehnutá a nemohla se vůbec napřímit. Všimněte si, měla fyzický stav, který bychom nazvali zakřivením páteře, nemohla se narovnat a písmo říká specificky, že to bylo díky zlému duchu, duchu nemoci. Když Ježíš spatřil, zavolal ji a řekl, ženo, jsi zproštěna své nemoci, ducha nemoci, a vložil na něj ruce, a ona se napřímila. Všimněte si, že jí posloužil k osvobození tím, že skladala ruce a Bible říká, že měla zlého ducha. Takže ta teorie, že nesmíte nikdy skladat ruce na lidi se zlým duchem, není podporovaná písmem. Je to tradice. Ale musím přiznat, že obecně skladání rukou musí být děláno s velkou opatrností 1. Timoteovi 5.22. Apoštol říká, nebuď ukvapený ve skladání rukou, abys neměl spolovinu na cizím hříchu. Uchovávej se čistý. To se hlavně vztahuje na starší, ale ten princip se vztahuje také na všeobecné skladání rukou. A je to velmi nebezpečné to dělat, pokud to neděláte opatrně a víte, co děláte. Protože se může se stát, že převezmete něco z té osoby, která má toho zlého ducha. Stalo se mi to, když jsem byl čerstvě spasen pokřtěn Duchu Svatém. Byl tam americký voják v Káhiře, byl jsem s ním v modlitevní skupině a pokaždé, když jsem modlil, tak zlikal. Něho bylo tak líto, přišel jsem k němu, vložil jsem ruce a to, co se stalo, bylo to, že když já jsem se modlil, tak pokaždé jsem zlikal po dobu 2 týdnů. Pak jsem se toho zbavil, ale později jsem zjistil, že tam bylo něco v něm, co bylo přenešeno na mě, díky tomu, že jsem na něj vložil ruce bez toho, že bych viděl, co dělám. Tak vás chci varovat, nikdy ukvapeně neskladejte ruce na nikoho a také nenechte nikoho skládat ruce na vás. Mnohokrát ke mně přišli lidé a řekli, bratře princi, rádi bychom se za vás modlili. A řekl jsem, mě je líto, ale necítím, že to je boží vedení. Je to oboustranný obchod. Ty scény z letničního hnutí z církví, kdy lidé hledají křest Duchu Svatém a kdy tam je les rukou, který se modlí za jednoho člověka, podle mého názoru, je na 101% biblický. Budeme k 7. bodu. Je to velmi důležité. Všimněte si znovu, Marek 1.21, ten muž byl v synagóze, byl přítomen službě Ježíšově, byl podřízen vyučování, když přišlo to vyučování. A neshledávám, že Ježíš někdy běžel za někým a dával vysvobození, pokud nebyli podřízeni jeho službě. Dalším jasným příkladem je Marek 5.6. To je velmi jasný příklad. Posedl v Gerase, byl nahý, nedokázali ho spoutat ani řetězy. Když spatřil z dálky Ježíše, udělal jednu věc. Říká se tam, že když viděl Ježíše, přiběhl, padl před ním na zem. Takže padl k jeho nohou a podřídil se autoritě Ježíše. Ten démon uvnitř něj bojoval, ale on se podřídil autoritě Ježíše. A normálně řečeno, není žádný důkaz a je to marné hledat osvobození pro lidi, kteří se nepodřídí služebnosti slova a autoritě Ježíše Krista. Možná budou příležitostné výjimky, ale v celku, obecně, vzor je ten, že osoba, která potřebuje vysvobození, se musí podřídit služebnosti slova a autoritě osoby, která vysluhuje osvobození. Zjistil jsem ze své vlastní zkušenosti, pokud lidé nemají důvěru ve mně, nemůžu jim pomoci. Můžu mít touhu jim pomoci, ale pokud mají jakýkoliv postoj, výhrady, podezření, nebo dokonce odporu, nejsem schopen jim pomoci. Je to komická věc, jak často, když osoba přichází a potřebuje uzdravení, osvobození, ten démon nich se obrátí odporu proti kazateli. To se stalo tolikrát.
Říkám lidem, když kážu, může být mnoho důvodů, proto mě odmítat, ale pokud shledáte nějaký odpor vůči mně, který není založen na ničem, co já jsem řekl nebo udělal, tak mějte na mysli, že to je démon ve vás. Ale tito lidé musí odmítnout tuto věc, přijít, podřídit se mé službě. Není biblické běhat za lidma a snažit se osvobodit předtím, než se podřídí. Podřídit se té službě, která jim přinese osvobození. Osmý bod. To je velmi dramatický bod. Marek 9:21-23. Otec epileptického chlapce přišel k Ježíšovi. Verš 21. Ježíš se zeptal jeho otce. Oddy to má, odpověděl, od dětství. To je příznačné, protože jsem zjistil, že většina závažných případů démonských problémů pochází z dětství. A někdy je nezbytné zjistit, kdy začaly tyto problémy, abychom mohli přinést osvobození. Ale nepůjdeme do detailu. A často je zlý duch srazil, dokonce do ohně i do vody, aby ho zahubil. Ale můžeš-li, slituj se nad námi a pomoz nám. Všimněte si, můžeš-li. A všimněte si té odpovědi. Ježíš mu řekl, můžeš-li. Všechno je možné tomu, kdo věří. Čemu měl věřit? Měl věřit v vysvobození svého syna. A tady máme biblický princip. Rodiče jsou povinni mít víru za své děti. Mohu vám to ukázat písmo od začátku písma až do konce písma. Bůh řekl Noému, vidím, že ty jsi v tomto pokolení jediný spravedlivý, vejdi ty i celý tvůj dům do archy. Je to výsada a je to zodpovědnost rodičů, nejenom vzdělat svoje dítě, nakrmit je, obléct jej, trénovat je v duchovních věcech, ale hlavní zodpovědnost je procvičit věrnost, víru. Pokud já vím, Ježíš nikdy nesloužil dítěti, pokud se nenašel aspoň jediný rodič, který praktikoval, uplatňoval víru v zastoupení tohoto dítěte. Naučil jsem se tohle z chyb, mnohokrát mě přivedli spurné dítě a řekli, tento chlapec má démona, modli se za něj, začal jsem se modlit, ale nebyl z toho žádný výsledek. Už to teďko nedělám, vždycky řeknu dvě věci. Ty je rodič. Pokud tady není rodič, je tady nějaký zástupce, který by převzal zodpovědnost, nejenom na 5 minut, ale na celý život. A za druhé, vždycky jsem zjistil, problémové dítě, problémový rodič. Nikdy jsem se nezmýlil. Ježíš věděl, co dělal. Když například dítě mělo problém například s odmítnutím nenávistí a nejsou tam rodiče, dokonce když osvobodíte to dítě a ono se vrátí do té atmosféry, do té zlé atmosféry, tak to dítě bude mít démony zpátky během týdne. Je to problém vztahu. Rodiče jsou zodpovědní za své dítě a on nepůjde za své principy. Matouš 7:25-30. Hned o něm uslyšela jedna žena, jejíž dcerka měla nečistého ducha, přišla a padla mu k nohám, a ta žena byla pohanka, rodem z Syrofeničenka, prosil ho, aby vyhnal zlého ducha z její dcery. On jí řekl, nech napřed na sítě děti, neboť se nesluší vzít chléb dětem a hodit jej psům. Jinými slovy, ženo, ty jsi jenom pes, nemá žádný nárok. Ale jaká krásná odpověď. Odpověděla mu, ovšem pane, jenže i psi se pod stolem živí z drobtu po dětech. Jaká nádherná odpověď. Jak si vážím té ženy. Jsem jenom pes, ale nepotřebuju bochník, stačí mi drobeček. Drobeček uzdraví ženu, moji dceru od demona. A on řekl, že jsi toto řekla, jdi, zlý duch vyšel z tvé dcery. Když se vrátila domů, nazvala dítě ležící na lůžku a zlý duch byl pryč. Vidíte, jeden rodič procvičil víru, ale bez rodiče nenajdeme Ježíše, že slouží dítěti. Není to biblické, nefunguje to. Bůh ví, co dělá. A potom 9. bod. Matouš 8:16, Marek 1:39, všimněme si Matouše 8:16, když nastal večer, přinesli k němu mnoho posedlých,
Proč, když přišel večer? Protože to byl sabat. A byli to náboženský ortodoxní židé, nesměli chodit na vzdálenosti, nesměli nosit žádná břemena, takže čekali až na západ slunce a pak k němu přišli. Marek 1.39 kázal ve všech jejich synagogách. Většina lidí, kterým Ježíš sloužil, byli ortodoxní náboženští židé. A jako ortodoxní židé, podle zákona Mojžíšova jim byla zakázána modloslužba, magie, kouzelnictví, čarodějnictví. Slyšel jsem, jak kazatelé říkají, o, samozřejmě, démony máme mezi divochy, kde praktikují magie a uctívají modly, ale samozřejmě v civilizovaných zemích a civilizované země byla tou zemí, odkud byl ten kazatel, ať už to je Amerika nebo Dánsko, je legrační, že lidé v Anglii věří démony v Americe, v tom nemají problému. Věřte mi, to je nepřekvapí, ale démoni v Anglii, to je něco jiného. Lidé v Dánsku věří démony v Americe, ale ne v Dánsku. Protože v Dánsku jsou tak civilizovaní, ale chci zdůraznit, že tito lidé, nesměli praktikovat tyto věci pod trestem smrti. Za druhé, nebyli zločinci, blázni, duševně choří, chodili na ulici v Galileji, chytali ryby, udržovali své sklady, žili normální život, ale přesto z nich Ježíš vyháněl démony po tisících. Všimněte si, jaký falešný obrázek máme o tom, že když někdo potřebuje být osvobozen z démonů, tak to musí být blázen, nebo kriminálník, nebo nějaký uctívač ďábla. To není pravda. Tito lidé samozřejmě budou potřebovat osvobození, ale jsou miliony a miliony relativně normálních, slušných lidí, kteří potřebují osvobození, stejně tak, jak tomu bylo v době Ježíšově. A když zvažujeme, kolik lidí potřebuje osvobození od démonů, je nebezpečné, ale řekl bych, ve vyznávající církvi minimálně tolik lidí potřebuje osvobození od démonů, jako je tam lidí nemocných fyzicky. A to je okolo 80%. Když se podíváme do průměrného sboru a zjistíme, kolik lidí je zdravých od hlavy až k patě, tak když najdeme 20%, tak to bude nezvykle zdravý sbor. A podle mého úsudku, osobního úsudku, minimálně tolik lidí ve stejném sboru potřebuje osvobození od démonů, jako je tam lidí nemocných, pokud ne více. To je můj osobní názor, osobní odhad založený na zkušenosti, ale něco podporuje moje odhady, protože asi 80% lidí má nesmírně dlouhé nohy a jednoho dne mi bratr poslal výstřížek z novin a doktoři zjistili, že 77% lidí má nesmírně dlouhé nohy, takže v mém odhadu jsem se mýlil pouze o 3%. Víte, tato celá věc byla zahalena předsudky temnotou. Když začneme přemýšlet o démonech, lidé se otočí zády, nechtějí naslouchat. A když je někdo vysvobozený, například nějaká žena je vysvobozená, tak oni se otočí k ní zády a říkají, je to nebezpečné, začnou tou ženou poradat, ale to je velmi hloupé. Pojďme dalšímu bodu, což je bod 10. Podíváme se na případ gerazského posedlého, Marek 5, 7, 17 až 20. Mluví se tam o lidech v té oblasti, kteří ho začali prosit, aby odešel z té krajiny. Jeden posedlý byl uzdraven a oni řekli, prosím, běž pryč. Proč ho to žádali? Báli se, protože ztratili 2000 praset? Nevěřím tomu. Někteří říkají, bylo to proto, že ztratili ty prasata. Ne, já myslím, že to bylo tak odlišné od normálního způsobu života, že to prostě nemohli unést. Nezáleží na tom, jestli to je pravda nebo lež, my se na to prostě nechceme dívat. Prosím, dělej to někde jinde. A říká se tam, vystupoval na loď, prosil ho ten člověk dříve posedlý, aby směl být s ním. Ale Ježíš mu to nedovolil a řekl, jdi domů ke své rodině a pověs jim, jak veliké věci ti učinil Pán, když se nad tebou smiloval. Ten člověk odešel a začal zvěstovat
Dekapoli, jak veliké věci mu učinil Ježíš, a všichni se divili. Všimněte si, nebylo tam nic, co mělo být ututláno. Ježíš řekl, běž a řekni to každému. Ujistí se, že všichni tvoji přátelé o tom budou vidět. Někdy, když uzdravil malomocného, řekl, neříkej to. A znovu, to, proti čemu bojuju, je ten postoj, že se musíme stydět za to, za ty démony. Viděl jsem spousty lidí, kteří byli fyzicky osvobozeni a báli se jít ke svým náboženským přátelům a říct jim, že byli osvobozeni, dokonce i po osvobození. A řeknu vám, to je nebezpečné. Znám případy lidí, kteří byli osvobozeni a potom se styděli říct, že potřebovali osvobození a řeknu vám, dostali se zpět, kde začali. Řekněte to hned. Protože když řeknete, já jsem nepotřeboval osvobození, tak Bůh řekne, takže ti dám zpátky, kde jsi byl, když to nepotřeboval, tak to nemáš. A Bůh to klidně může udělat. Má na to právo. Pravdou je, že to potřebujeme říct na veřejnosti. Říct, jak to je, ukázat to na základě písma a rozehnat pověry, strach, nezájem, neznalost a ten sociální cejch, ten znamení hanby, který s tím souvisí. Říkám to vám, lidem vyššího věku, když to neudělá naše generace, ta příští generace to udělá. Tohle vám řeknu, protože mladí lidé už mají dost těch náboženských konvencí. Oni to chtějí říct tak, jak to je. Být přímý. A to je výzva pro kazatele. Podívejme se do Lukáše 8, 1 až 3. Potom Ježíš procházel městy a vesnicemi a přinášel radostnou zvěst o Božím království. Bylo s ním 12 učedníků a některé ženy uzdravené od zlých duchů a nemocí. Marie zvaná Magdalská, z nich vyhnal 7 démonů, Jana, žena Herodova, správec chůzy, Zuzana a mnohé jiné, které se o ně ze svých prostředků starali. Tady jste si někdy doporporoval Ježíše? Víte, odkud přicházely peníze? Částečně od lidí, kteří byli osvobozeni z démonů. A oni se za to nestyděli. Můžete se na to podívat ve svém volném čase. Marek 16.9. První svědek vzkříšení byla Marie Magdaléna, z které vyhnal 7 démonů. To bylo její svědectví. To byl způsob, jak byla známa po celé církvi. Závěrem, Ježíš nikdy neposlal nikoho kázat evangelia bez toho, že by předal a pověřil autoritou vyhánět démony. Matouš 10.1 zavolal svých 12 učeníků a dal jim moc nad nečistými duchy, aby je vymítali a utrvovali každou nemoc a každou chorobu. Verš 8. Jděte a kažte, nemocné uzdravujte, mrtvé probouzejte k životu, malomocné očišťujte, démony vymítejte. Lukáš 10.17, vyslání 70, těch 70 se vrátilo s radostí a říkali, pane, i démoni se nám podrobují ve tvém jménu. Marek 3, 14 až 15 ustanovil jich 12, aby byli s ním, aby je poslal kázat a aby měli moc vymítat zlé duchy. To je ta první věc, která tam je uvedená. Marek 6, 12 až 13 i vyšli a volali k pokání, vymítali mnoho zlých duchů, potírali oleje mnoho nemocných a utravovali je. Marek 6, 15 až 18, to je to závěrečné poslání. A řekl jim, jděte do celého světa, kažte evangelium všemu stvoření, kdo uvěří a přijme křest, bude spasen, kdo však neuvěří, bude odsouzen. Ti, kdo uvěří, budou provázet tato znamení. Ve jménu mém budou vyhánět démony. Není biblické jít kazat evangelium bez toho, že jsme ochotni vypořádat se s démony a ve jménu Ježíše vyhnat.